Přátelé, já tady mám Lojzíčka srdíčkového, nádherného týpečka, chlapečka úžasného. Čekáme na histologii, byly mu odebrány vzorečky ze střev, byl tam takový útvar a opravdu ošklivá zbytnělá kůže, teda zbytnělé střevo. S tím, že kocourek měl potíže, předcházela tomu zácpa, on na ty zácpy trpí. Byť bychom mu dávali denně laktulózu, tak se prostě přicpal. A nebylo to tak děsivý, nebylo to tak hrozný, ale zkrátka dobře poté při kontrolní sonografii bříška, to už jsme měli zácpu krátce za sebou, se tam vyskytlo něco, co tam být nemělo. Sonovali ho všichni vlastně útulkoví lékaři, všichni se shodli na tom, že je to prostě na otevření bříška. A troufám si říct, že ta operace byla úspěšná, že kocourek se v krátkém čase dobře hojil. Samozřejmě nemáme stehy venku, může přijít jakákoliv komplikace. Já to Lojzu tak jako takzvaně přivřu, protože ona je dost, tak mi vypadá nemocná kočička, to, co tam provádí. Ale musí počkat na zahojení bříška, což je dobrá zpráva, že takhle nevypadá nemocná kočička. Samozřejmě byl oslabený ty první dny, už papá sám z mističky. Je úžasný a je to kocourek s přerušenou páteří, nekontrolovaným vylučováním a myslíme si, že toho má za sebou víc než dost. Dnešní videjko bude ale krátké, uděláme videjko jenom o tom jeho pooperačním stavu. Samozřejmě si přejeme, aby se všeho vyvázlo dobře a aby se mu dařilo dobře. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou. Ozveme se zase.